Vidíte už slíkka tou do Morava. Slyšíte svatý Martin? Nevím, jestli je úplně svatý. Je svatý. Je svatý jako blbost. Není svatý. Je svatý jako svatý. Je strašně svatý. Je tak doma? A vítám vás. Krásy Moravy. Nevím, jak to úplně. Poté tohle. Haha, blbý šetl. Vinohrady. A víte, se v Praze tam nemáte ani prase. Značka, jsi velká, sra, kamarád. Tut. Slípka to Morava. Poručí, je tady hodně holek. A kdo tady je? Tak, máš štěstí. Můžu mě tady poslat. Krásný sklep, já to. To jsem mezi lidma. Prostě. Prostě Morava. Obnovidím ale. Sklep mýho tátu. No počekaj, vy zvířete. Jo, ale. Thank you.
Yes.